Co děláš v mém domě? Matýsku, kdo to je? Když to je ta chůva, která mě měla hlídat. Proč se odělá bez Matýska? Proč se toho tady nechal samotného? Jaký máte důvod? Já jsem kvůli tomu musel přijet. Byli v Kauflandu slevy, tak jsem nám něco chtěla koupit, ale bohužel jsem se jsem zůstala v zácpě. Na D1. Tak jsem mohla vzít Matýska s sebou. Matýsek nechtěl. Já se spál, mě se jim neptal. No. Vlastně ze spaní. Já ze spaní nikdy nemluvím. Já jsem tě slyšela. Dědo, ona kecá. Pojď, Matýsku. Něco jsem ti minule slíbil, že ti něco koupím. Pojď se mnou. Jdu, děda. Jedem. Jo, jdem pro toho patíka. Nebo je doma. Patíku! Tuk, tuk. Asi není doma. Patíku, jsi doma? Jestli jo, tak vylez. Jinak dostaneš. Má tady auto. A jdem, on tady není. Asi... Půjdem pěšky nebo pojedem autem? Autem. Tak jo. Juhu. Juhu, jdem se třeba do obchodu. Jo jo. Ježiš, dědo. Ty jsi to tady namluvil. Zostaneš pokutu. Nedostanu, Matýsku. Ne, no, hele, patík. Ahoj, Matýsku. Dobrý den. Nadaj. Ahoj. Matýsku, ty jsi chtěl koupit tu raketu, že jo? Jo. Tak. Patíku, co teď děláš? Jaký barvy chceš? Nemůžu se jít. No. Máš chodit do práce. A nebo mít přenosný bankomat jako já. Oh. Tak co, táta je nedovolený, tak co mám dělat? Říkat se a běhat. A to je jako dobrá rada, jo? Jsem kosmonaut! Tak jdem asi. Patíku, nechceš jít k nám si hrát? Ne, Patík. Jo, tady. Kde jsi byl? V raketě. A, ty tě tam neviděl. Když jsi k nám hrát? Tak jo. Tak jo. Jestli chcete, tak můžeme ještě na pizzu. Jo, pizza. Patíku, pojď. Pojď sem. Naskočit mi. Naskoč, dědo mi na záda. Ježiš. Ty mu naskoč na záda. No tak já. Dědo. Nemám sezil. Ty jsi fakt měl zjíračí na kole. Nesrazil. Nebo je Matýsku. Dával jsem si pozor. Tady parkuj. Tam už ne. Tam je zákaz. Dědo. Ne, dědo. Dědo. To už vždycky parkuju, Matýsku. Ale to je zákaz. Ne. Ježiš, já ho neznám. Nemá tu pizzu. No, dobrý den. Nikdo tady není. Jako vždycky, to mám nejradši. Oh, tak já si dám prosím tohle. Oh. Co, Patíku, co jsi dneska dělal? Spal jsem. No, to je ti podobný. A dělal jsi něco užitečného? Ne. To jsem si mohl myslet. Nic, mim, jdem si sednout. Jo, chutná, Matýsku. Mě chutná, ale ty houby mi tam vaděj. Tak co, Patíku? Tam já, Patíka. Nic! Patíku, nevíš, kde je ta? Jak se jmenuje ta tvoje? Já pořád zapomínám jméno. Aneta. Já už jsem jak děda. Jo, děda? Co, Matýsku? Vidíš? Ty jsi spíš celý svůj dědo. No. Máte to popáno? Jo. Jakoby jsme z oka vypad. Prosím tě, já nebudu mít nikdy na sobě tenhle příšerný svetr. Když tak se vezmu Gucci mikinu. Okej.
Tak jo, ježiš. Já něco omlám, když tak. No. Dědo. Stůj. Stůj. Tak já se skočím na záda. Jedem. Tak jo, a tam domů. Ty se skoupal. Včera? Naposled. No vlastně včera ne, včera jsem usnul u televize. No, strašně smrdíš. Ale to si dýcháš pod nos. Ne, ne. Já už žádný zuby nemám. Ani nezítím už nic. Ježiš, už je večer, jdem. Patíku, pojď. Můžeš jít takové přespat. Někde, na zemi. Okej. Okay. Je. Je. Dobrý, Pančoko. Já se omlouvám. Chtěla jsem tě překvapit a koupit ti něco hezkýho. No. Něco dobrýho, ale... No, tak nevadí, ale ta zácpa trvala 3 dny. A teď nemyslím tu dědovu zácpu. Já vím, ale... Upekla jsem ti koláč. Koláč! Jdeme jíst, oběd, večeře, snídaně, všechno. Teď tady jsme měli pizzu, Matýsku, ty máš pořád hlad. Já mám nejvíc hlad. Děkuji. Jak to, Patíku, jak se těšíš do školy? Děkuji. Pac. No, já taky ne. Paní učitelko. Ano? On děda, si tady vedle toho, on se stěhuje a on zatím má baják v rekonstrukci, tak já jsem ho nechal tady spát, když jsem byl tady sám. Tak snad nevadí, že by tady spali nadále. Vy dva se do postele vejdete. Pohodě, já můžu přinést další postel. Jo, dobře. A ti budem si hrát nahoru? Tak jo. Batman. Proč zrovna Batman? Já nevím. Má pěknou masku. A proč třeba ne Superman? Robin? Nebo něco takového? Ne, Robin to nic a Superman taky nic. Když tak už Spiderman. O tom by se ještě dalo přemýšlet. Takže koho chceš, koho máš ty nejradši? To je trošku vykutána otázka. A koho máš nejradši? Asi Iron Man. Jo, tak Iron Man, ale lepší je Spider-Man. Ne, Iron Man. Diváci, a tady můžete hlasovat za sebe. Napište do komentářů, kde podle vás lepší buď Iron Man nebo Spider-Man. Nic, já si s tím myslím, že Spider-Man, ale tak nevadí. Já si, hele, koukni, co jsem tady, co jsem dostal. To jsem ti vlastně ukazoval. To mám už starší trošku. Jo. Tady mám tohle, já sice nevím, co jsem to dostal od dědy. A je to umělý. A to bude ještě, asi, to bude pro zvířátko asi. A já mám ještě tako. Ježiš. Ježiš, to bude dobrý. Na Patíku, já ti dám sendvič. To je v pohodě. Tady máš. No, tak ti. Ještě, a pak mám ještě tohle. Jsem ti ukazoval vlastně nějaký. To jsem dostal nový od dědy. OK, jdeme se podívat dolů, co dělaj, jestli náhodou děda nedostá infarkt. Je. Ještě jsem ti tady koupila balónky. Fuj, já jsem se lakal, myslím, že jste Pennywise. Balónky. Dědo. Ano? Tak co? Jak to jde? Pohodě, jen blbě vidím. Co jsem si všiml, jak máš ty oči skřivený. Pančoko, nemáte tady nějaký výhle? Nějaký okuliáje? Ano. Nedejte nic. Pojď za mnou, my půjdeme spát tady s Patíkem. Patíku, pojď. Dobrou. Dobrou. No, tady si ustal na posteli. Matýsku, jen se jenom neposer. Doufám, že jsi nejedl to tako. Možná. Tak když tak hledí na záchod. Jo, já nejsem jako ty. Čau, dobrou. Dobrou. Matýsku? Matýsku, co to bylo? Já jsem se posejal.
Oh,